chci se s vámi rozloučit a především poděkovat, že jste si přišli poslechnout tóny jak klasické, tak populární hudby, že jste přišli Kaťinku podpořit a na jejím prvním absolventském koncertě a věřím, doufám, že se tady opět setkáme za 4 roky na jejím dalším absolventském koncertě a samozřejmě nesmím zapomenout poděkovat i ostatním účinkujícím, kteří si také udělali čas a přišli Kaťince pomoct některých skladbách. Takže moc děkuju. Poprosím velký potlesk pro všechny ještě.